čištění strojků. Po vyndání strojku z automatu jsme zjistili, že mincovník je ucpaný. Můžou tam být papíry, klacíky, kamínky, děti to tam zacpou, nejde to vyndat, nejde to vyšťourat. Nezbývá nám nic jiného, než strojek vyndat z rámu. Povolíme tady 2 šroubky, které nám umožní vytáhnout z drážky strojek a začneme strojek rozebírat. Pokud se nám nepovede papír vyšťourat z boku strojku, je nutné strojek rozebrat. Trvá to chviličku. Jedná se o pár šroubků. Je důležité si vše buď to předem nafotit, když to dělám poprvé, nebo si to začít dávat tak, jak to patří k sobě. Myslím si, že to zvládne každý chlap nebo šikovná ženská i. Poslední šroubek, takže nám to drží vlastně na 4 krajních šroubkách a jeden prostřední, který nám drží kličku s ozubeným kolem. Teď bychom to chtěli vyndat, ono to nepůjde zatím. Je ideální prostě řídelku k ozubenému kolu, která je spojena s kličkou. Zasunout, tím pádem uvolním kličku a jde mi lehce sundat kryt unašeče s ozubeným. Tak, papírek odstraním, zkontroluju. Po případě se nám může stát i, že se nečistoty dostanou pod mincovní unašeč. Neděsím se, když na mě vypadne nějaká pružinka, nebo tady den se kolíbka mince, ta hlídá velikost mince. Vrátím si ji zpátky na místo, zase jednoduchá manipulace. Přichytím si ji, pružinku si zmáčknu, dám si pozor, ať mi nevystřelí. Podržím si ji prstem. Když vám tam nebude držet, je dobrý vzít vazelínu a pružinku zamáznout vazelínou. V tu chvíli se pružinka přilepí a na tu chvilku, než tam vrátíte vlastně unašeč mince, tak je to dobrá volba. Vazelínu doporučuji dát i do těchto prostor, kde se vlastně točí vlastně mechanicky ten kolotoč. Vrátím zpátky, zkontroluji, jestli nám to sedí. Tento strojek je starší, tak je znečištěn, tak se neděste. Zkontroluji si to, aby nám to sedělo. Nesmí tady být žádná škvirka. Když mám to v této pozici, už začnu klasicky vracet, tak jak jsem to předtím dal. Teď momentálně tam už můžu dát ty šroubky, ty boční. Když si to chytnu, aspoň jedním, můžu nastrčit kličku nápisem Beaver nahoru. Ono to ani jinak nepůjde, protože to má půl měsíc. Dodám si všechny šroubky, vrátím si kolečko tak, jak patří. A teď já si myslím, že to bylo takhle, ano. Berte to tak, že už jsem tam vrátil i tyhle 2 šroubky, jenom pro ukázku do videa ukážu 5 korun, vyzkouším, samozřejmě na hodnotě mince, který máte, záleží, a zatočím, vyzkouším, že funguje. Strojek je vyčištěný, spravený, vyzkoušený, můžu si dodat ty šroubky chybějící a v tu chvíli ho budu vracet zpátky do pouzdra
zámečku je důležité si ještě říct, že když se tam vrací, tak se musí lehce povolit tyhle ty hořejší dva šroubky. Tak. Vrátím zpátky do rámu. Je to stuha, hezky si to dorazím, ze zádu si zatáhnu zpátky ty šroubky. A pro jistotu opětně mohu vyzkoušet.